Vítejte u nové animace. V minulém díle jsme sledovali příběh o Krokovi a pokud jste to neviděl, jak vám ho přele doporučuji. Radika Krok byl ve skrze úspěšný panovník, jehož vláda přinesla spoustu novinek. Když zesnul v pokoji, totiž v jezbici, želel ho všechen lid. Použít mohl proce Čecha se i na tehdejší poměr zdálo poněkud nevhodné, a tak se vedle ní objevila mohla další, kam byl uložen Krokův popel a zbraň. Kde se vzali, tu se vzali, zůstali po Krokovi tři Kazy, teta a libuši. O jejich matce či snad matkách nic nevíme. Zřejmě proto, že pro existenci celé nejsou nijak důležité nebo potřebné. Z nějakého důvodu netrávili mladí mládí s otcem krokem, ale na buči, která byla od Vyšehradu bezpečně vzdálena a kterém sloužila jako učiliště moudrosti, pravděpodobně střední odborné. Učiliště přijímalo bez přijímaček pany a jinochy z vlastního plemene, respektive rodu, což jim jistě neposkytovalo příliš zábavy, tu a tam jsem ovšem zavítal někdo z jiného rodu, například přemysl z rodu stadiců, který se už tady pletl v Libuši do cesty a položil tak základy své kariéře, jak ještě uvidíme později. Takže zpět k Ceruška. Nejstarší se jmenovala Kazy a sídlila na hradě Kazín. Vyznal se v rostlinách a bylinách, patrně vynalezla hrbář a protože znala účinky bylin, používala je k léčení. Mohli bychom ji označit za pevní botaničku a také lékařku, ale také za první dílku, která různé lektvary neboli drogy rozšiřovala mezi lidmi, a to především v různě velkých sáčcích. Moderní drogové mafie tak mají spoustu prstého studijního materiálu. Je jasné, že výsledky se mohou podstatně lišit. Ostatně kazy se také vše vždy nepovedlo, o čem svědčí její jméno. Naštěstí byla také první čadějkou. Uměla zaklínat mocnými bohy i duchy, což lecos napravilo. A pokud ne, alespoň to dokázalo odradit nespokojence od případných stížností. Druhá byla teta a překvapivě obývala hrad tetín. Ještěže krok neměl syna, možná by se jmenoval stejda. Každopádně teta se obávala bohů a běsů a zaváděla obřady ke jejich poctě. Učala lidi klanit se bohům a přinášet jim oběti. Byla tedy kněžkou, je možné říci, že dokonce velekněžkou. Oběti přinášela neustále, ve dne i v noci, také oběti zažehovala, jejich povaha ale není upřesněná. Modla se na skále pod starými duby a očividně neměla žádné ani pražádné znalosti o bouřích a hlavně o účincích blesku. Je také možné, že její strach z běsů vyvolal zvláštní chování, který předročilo k založení zvláštního uzavřeného léčebniště v Bohnicích, kde vznikl pradávný pozdrav poťukáním na čelo, který se v našich krajích používá dodnes. Nejmladší pak byla Libuše, která prosula s byla krásná, cudností, netala se kde s vlídným chováním, chovala sláskavě a nikoho nefackovala, vážností, byla smrtelně vážná, jistým řečnictvím, byla výsečná a hovořila z a kvěci a rozšafností, kterou zastínila i muže, byla odvážná. Žádný z mužů si na ní nepřišel, protože Libuše viděla do budoucnosti vždy, když byla v tranzu to neznala Beata a totiž se A tak se například kvůli ní muselo v Praze později postavit hned sto věží, město se muselo postavit veliké a každý primátor se může zbláznit, aby udržel slávu, která se dotýká hvězd. Po krkově smrti se pozůstalí u pramene jezerky usnesli, že si vládu podeží kroků v rod právě prostřednictvím Libuše. Ačkoliv Líba měla vlastní hrad s tajným názvem Libušín, než by se to neuhodli, odvedli ji na Vyšehrad, kde ji usadili na stolec jejího otce, aby odtud moudře vládla. A to bude do dnešní animace vše. Pokud se vám animace líbila, zanechte zde like, odběr, koment a případně ji sdílejte kamarádům.